dnešním videu jsme se rozhodli podívat na rozhlednu Nová Ves. Rozhlednu Nová Ves najdeme na horním konci Nové Vsi, části Dolní Moravice. Je zajímavé, že na rozdíl od většiny rozhleden nestojí na žádném vrcholu. Rozhledna je zděná, obložená modřinovým dřevem. Stavěná v roce 2014, vysoká 31,5 metru a vyhlídková plošina je ve výšce 27,5 metru. Vystoupat se musí po 164 ocelových schodech. Z rozhledny je výhled například na Rýmařovsko, Bruntálsko, Hlavní hřeben Hrubého Jeseníku, Slezskou Hartu, Velký a Malý Roudný. Při dobré viditelnosti Beskydy či Vysoké Tatry.